Firma Strabak ohlásila na posledním prosincovém kontrolním dnu 10. prosince zahájení technologické přestávky rekonstrukce mostu k 20. prosinci letošního roku. Posléze mělo dojít k možnosti vstupu na vlastní nebezpečí na most a překonání řeky pomocí mostu. Toto rozhodnutí firma Strabak ale důkladně zvážila a z důvodu nedokončené stavby se nakonec rozhodla k uzavření přístupových cest na most pro pěší i pro vozidla. Na pěti vjezdech i přístupových cestách se aktuálně nachází kovové zábrany. Starosta štětí Tomáš Ryšánek ubezpečuje občany, že přívoz ve štětí bude nadále jezdit dle původních plavebních řádů a k žádným změnám během zimních měsíců nedojde. Na Hněvickém břehu už také došlo k vyštěrkování bahnitého podkladu tak, aby cesta k přívozu pro pěší byla pohodlnější.